Venite sempre a cinema, al posto a noi, e anche del mondo ci danci, papà, jedna, a te ci dam sto, a všichni musíme míček na čele, všichni musíme míček na čele, já se teď otáčím, tady dobrý, holky dobrý, taky dobrý, co tady na druhé straně, výborní, vzadu, kluci drží, holky taky drží. Dospěláci zatleskáme, to chce velký potlesk. Výborně. Vyzkoušíme, stojíme na místě, jenom takhle malinko nad sebe vyhodíme. Dobrý, nesmí nám to padat na zem, protože na zemi jsou drobné kamínky. A on, když padne zrovna na ten kamínek, tak se rozřízne, takže na to pozor. Jak se jmenuješ, slečno?
ty? Samantha. Výborně, a to? Už tam? Není? Nic? Aha, to je ono, a to chce velký potles. A tady slečno, a moje tři minuty. Tak Editko, tak zkus. Já jsem nejdám medvě, a chodím čotka na mě. Vylezu si na smuče, na smuče se zaliči, a chodím, a chodím. Jo, prší, prší, den celé je kam koníčku, pojedeme, pojedeme na kuka, až kukačka zapuká, kuku, kuku, kukačka už zapukala, má penka zapakala. Výborně, vidíš to, že to jde. Tak, ještě někdo, zkusím, tak tady máme slečnu, ahoj, jak si jmenuješ? Umí Nelinka pásničku? Tady to bylo. Moc se mi to tady líbilo. Tak to je dobře. A co čertí? Líbilo se vám? Jo. Přeložím, ten byl slabší prej. Tak, kluci, holky, než se rozloučí čerti, než se s váma rozloučí pan Mikuláš s andělem. Pojďte všichni na parket, my mu předvedeme, jak umíme tančit. Pojďte všichni rychle na parket. Takže přátelé, zatleskáme, ještě jednou zatleskáme našim hostům, zatleskáme čertu, zatleskáme andělovi a zatleskáme panu Mikuláši. Takže děkujeme a těšíme se na vás zase za rok. Ahoj! Jsme tady zůstali, tak já můžu dát soutěž o svítící, co? Já můžu dát soutěž o svítící, co? To byl nějaký slabý, já? Yeah.
sedí vám to do tančí. S tím náramkem, takže pojďme všichni. Thank you.
já takhle pokračuju taky. Jak se jmenujete? Kristýna. Kristýno, do které jste přijdi? Tady jste tady holky a nebo kluci. Tak já řeknu, že to schodí jeden, jo? Dobře, tak máme spolu sobky. Shut up!
Thank you.
který máme, který přišli. A já věřím, že v novém roce vykročíme tou správnou nohou a že se vám bude dařit. Ale hlavně, nejsou nám vůbec na nic žádný hmotný statky. Hlavně zdravíčko. Ať máte pevný zdraví, ať se tady zase po roce sejdeme a můžeme se zase takhle krásně bavit. A já si myslím, že ty anděle, čerti, Mikulášové, který ještě přijdou, který ještě budou, takže si je taky užijete. Loučí se s vámi Josef Pepa Maxa, byli jste prima, byli jste báječní a zase někdy příště. Ahoj!